Viděl poprvé Čecha. No hele, když by to šlo někde tady, že vidím, že tady... Vidím, že tady je to velký, všude velký plát, vole, to. Ale tady normálně krouží, ne? To je brutý. No, hoď to mě Bobka. Ale kdyby to šlo někde počkat tady, tak to představu někde tady počkat. Tady je všude plno místa, třeba to půjde, víš co, vole. Jo, to. Ono tady mezi ty zaparkovaný návěsy, nebo to někde. Že my možná nepůjdeme tam nahoru, možná půjdeme tam do města, já nevím. Taky nevím, zapnu navigaci a vím. No, jenom že já to tam nemám nastrakaný, já se musím držet tebe, vole, protože já to tam zajít nedám. Dej si tam kolvil, jenom. A nebo až teď, stejně ty budeš čekat, než to vyjede, jak si to nastrakají, máš čas. Tam musím na Velká Británie, vole. No, Spojený království. Tady jdeme na Nedicku. Tam je ten zámeček nahoře, ne? Ty vole. No jo. Protože to nejde přiblížit. No mě to taky nejde přiblížit, já doufám, že to bude na počítači. Blbě. To skočí, ne? No tak ono to nemá pořádně kvalitní fotky. Jako tam si to vyzoomuješ, ale je to prostě rozhodně. Tamhle dvojka, ne? Tady je malinký přístav, tady se rovnou vejdou lodě, tady se nevykládají ani kontejnery. Tady asi budeme, viď? Souhlas. Tady na devítku. Na devítku. Tady se nevykládají kontejnery. Ale vidíš, tam ten s těma sitem, vole. Tamhle. No. No, přesně vlády, že má sitem. To je hezký, ty.